Dobrý den, vítám vás u dalšího pokračování povídání o matematice v předmětech inženýrská matematika, aplikovaná matematika. Už jsme se viděli několikrát a probrali jsme svět diferenciálních operátorů. Parciální derivace, gradient, divergence, rotace. To jsou diferenciální operátory, které nám ukazují nebo umožňují popsat, co se vlastně děje v nějakým jednom konkrétním místě daného materiálu nebo daného silového pole. Jsou to všechno operátory založené na derivacích, to znamená, ukazují, co se děje v tom jednom konkrétním místě. A teď se na chviličku od těch derivací odpoutáme a podíváme se na integrály. Ty integrály nám zase naopak umožňují vzít informaci, co se děje v každém jednom konkrétním místě a nějakým způsobem to posčítat. Čili vlastně z lokální informace určujeme globální informaci. Jako takový příklad toho, co už umíme a co ještě neumíme a potřebujeme teda si rozvinout tu naši ten náš matematický aparát zase o několik levelů výš, je klasicky třeba mechanická práce. A mechanická práce se spočítá jako součin síly a posunutí, ale to funguje v případě, že ta síla je konstantní. Čili klasický jednoduchý vzoreček pro součin. Když ta síla podél té dráhy není konstantní, dejme tomu třeba se mění směr nebo se mění velikost, případně obojí, tak víme už ze základního kurzu matematiky, čím ten součin nahradit, jo? Integrálem. A integrujeme tu sílu po nějaké té úsečce, po které ta práce probíhá. A co když ta práce ale neprobíhá po úsečce, co když probíhá po nějaké křivce? Takže to je první věc, kterou my musíme být schopni spočítat. Aby jsme dokázali integrovat nejenom po úsečce, ale i po libovolné nějaké křivce. Jo, potom budeme schopni třeba najít nebo vytvořit aparát, který vlastně pracuje s mechanickou prací v takovém tom abstraktnějším pojetí, jako je třeba, když je potřeba definovat vodní potenciál při studiu evapotranspirace, anebo ukážeme si, že se to dá využít i k tomu, aby jsme dokázali vypočítat tok nějakého vektorového pole křivkou, ať už otevřenou nebo uzavřenou. My jsme se o tomhle tom trošičku bavili v souvislosti s divergencí a se zákony zachování. Naučili jsme se třeba odhadovat z obrázku a nějakého vhodně zvoleného elementu v silovém poli, jestli do toho daného místa spíš vektorový pole přitíká a v tom místě slábne, nebo jestli tam naopak zesiluje. A dneska dostaneme aparát, který nám umožní tady tohle přesně spočítat. Kromě toho, že si rozšíříme teda integrál na případy, kdy dokážeme integrovat i po nějaké obecnější křivce, než po přímce nebo úsečce v ose x, tak potom v dalším týdnu si ten aparát ještě dál rozšíříme, aby jsme dokázali integrovat i přes dvourozměrnou množinu. Využití je třeba při namáhání nosníků a sledujeme, co se děje v tom průřezu a jaká veličina je zodpovědná za odolnost toho nosníku vůči deformaci, případně když třeba máme přehradu, tedy je jezero s vodou a chceme vypočítat sílu, která působí tady k na tu přehradu. Tak případ, který mám nakreslený, to znamená obdélníková přehrada, tak ten je ještě relativně lehce zvládnutelný integrálem jednorozměrným, protože stačí si uvědomit, že tady v jednotlivých hloubkách, pokud ta hloubka je pořád stejná, tak tam je stejná tlaková síla, čili se ten problém dá vlastně zredukovat na
jednorozměrný problém a ten se dá potom dál redukovat na nějakou grafickou metodu řešení pomocí zatěžovacího obrazce. Krajináři velice dobře znají. Ovšem, když ta přehrada už bude mít třeba nějaký takovýhle tvar, tak tam už to neošidíme, tam už to, nebo ta hráz, když by měla takovýhle tvar, tak tam už to neošidíme, tam už takový zjednodušení nemáme k dispozici a tam je potřeba opravdu teda si vzít jednotlivý kousíčky, jednotlivý elementy a v každém určit, jaký je celkový příspěvek a všechno to posčítat. Tak tohle to bude námětem příští přednášky. Dneska se naučíme integrovat po, já řeknu, libovolné křivce, jo, ale tím je myšleno teda nějaká rozumná křivka, jo, která, dejme tomu, má derivace, není nějaká moc zubatá. Takže dneska se naučíme integrovat po libovolné křivce, v tom smyslu, jak jsem řekl před chvíličkou, a příště se naučíme integrovat po dvourozměrné ploše. Jako takový nějaký jednoduchý třeba využití, tak si ukážeme, proč trubky praskají tak, jak je to tady znázorněno na obrázku. Čili když máte nějaký třeba válec natlakovaný, já jsem si vzal sprej, tak tady je mnohem větší pravděpodobnost, že koukneme, jestli to jde dobře vidět. Tady je mnohem větší pravděpodobnost, že při destrukci toho materiálu se tam objeví trhlina takováto, než takhle vodorovná. Jo? A to proto, že vlastně tady v tomhle tom směru to mechanické namáhání toho obalu je větší. A jak to spočítáme? No tak on, mám vlastně trojrozměrný těleso, ale když se na to podívám takhle, tak vzhledem k symetrii, v každé výšce to je stejný, tak vzhledem k symetrii vlastně já můžu ten tu dvourozměrnou plochu, tu stěnu, nahradit takhle, když se na to dívám v průmětru, křivkou. Jo, a my se naučíme počítat jednotlivé příspěvky k té celkové síle, která se to snaží roztrhnout. Tak se naučíme spočítat jednotlivé příspěvky v každém bodě a potom to tady po téhle z té křivce posčítat. To bude křivkový integrál prvního druhu a tím se budeme zabývat teda jenom na přednášce, tak proto je tady i ten ukázkový příklad s nějakou aplikací. Zajímavější pro nás z hlediska dalšího běhu předmětu bude křivkový integrál druhého druhu, takže tam těch příkladů bude víc a ty já nechám potom do cvičení. Jo, takže můžeme jít na to. Tak, webová stránka je, věřím, notoricky známá. Tady jsou kapitolky o křivkovém integrálu, budou následovat, jak už jsem naznačil, kapitolky o dvojným integrálu, o integrálu přes dvourozměrnou množinu a potom budou následovat kapitolky, kde se tady tohle spojí, což si myslím, že zase určitým způsobem bude zajímavý. Ono to totiž ukáže, že ty integrály nějakým způsobem spolu velice úzce souvisí a je to taková velice zajímavá věc, protože nám umožňuje spoustu věcí. Umožňuje nám třeba naformulovat ty zákony zachování, které jsme si ukazovali v kapitolce s divergencí, tak nám umožní formulovat ne v nějakým jednom konkrétním bodě materiálu, kde to v podstatě měřáky je neměřitelný, ale pro nějaký konečný těleso, pro nějaký konečný objem. A dál třeba na tady téhle souvislosti mezi různými druhy integrálu je založena i taková mechanická kalkulačka na výpočet integrálu, která se nazývá planimetriový ze střední školy, kdo to měl na střední škole nebo z úvodního kurzu matematiky, si možná pamatujete, že ten integrál se mimo jiné dá využít i k určování obsahu množiny pod křivkou a v určitým slova smyslu potom každý měřák, který dokáže měřit obsah, tak funguje vlastně jako kalkulačka na výpočet integrálu.
A ty kalkulačky jsou překvapivě jednoduchý. Já potom do toho popisku videa nebo jako jeden z prvních komentářů vložím třeba ukázky různých měřáků na měření obsahu. Odborně se jim říká planimetrii, znají je velice dobře, nebo znali je velice dobře geodeti, dneska už se to moc nepoužívá po digitalizaci, ale jedním takovým planimetrem třeba může být i lžička ke kafi. Tak to mě připomíná, udělejte si pohodu, zajistíte si kolem sebe prostor a příjemnou atmosféru, ať z toho videa co nejvíc máte a můžete ho pochopitelně sledovat po kouskách, nemusíte všechno teď v jednom zátahu. Tak já si tedy otevřu ten učební text. Tak a tady je tak zhruba, k čemu my teda vlastně směřujeme a jak se to dá chápat v jednom případě geometricky, v druhém případě fyzikálně. Jo, geometricky. Představme si, že máme funkci dvou proměnných, to znamená, grafem by mohla být nějaká plocha ve 3D a v rovině máme zadanou křivku. Když ta křivka bude úsečka, tak potom z té funkce dvou proměnných dokážeme svislým řezem, tak aby jsme protli tu úsečku, tak dokážeme vlastně v tom řezu najít tu křivku, která to zhora omezuje. A když bychom si představili takovouhle množinu, dejme tomu, že by třeba jsme měli tu křivku, že nám zadává kus hranice, kde my máme postavit plot a ta funkce by ohraničovala výšku. Tak dokážeme pomocí klasického Riemannova určitého integrálu vypočítat tady tento obsah. Jo? A teďkom stojíme před otázkou, jak to teda udělat, když ta hranice nebude rovná úsečka, ale když to bude nějaká křivka. Jo? Čili my vlastně bychom geometricky se snažili spočítat takovýhle obsah plotu, který kopíruje nějakou křivku. To bude první druh integrálu přes křivku, kterýmu budeme říkat křivkový integrál prvního druhu. Kromě toho ještě další úloha. Představme si, že máme silový pole, to bude tady označený těma šipkama, a tady máme nějakou křivku, po které se pohybuje bod. Dejme tomu třeba, že je vázaný nějakou kolejnici tady na tuhle tu křivku. Jo? A my bychom chtěli vědět, jaká práce se vykoná, když se ten bod dostane odsud sem. Jo? Tak práce je součin síly krát posunutí, když mají stejný směr a obojí je konstantní. No ale co když se třeba ta síla podél té trasy, co když se mění? Jo? Když máme teda sílu a posunutí pod nějakým úhlem alfa, tak tam je potřeba vzít jenom vodorovnou komponentu, čili f krát s krát kosinus alfa. To se dá taky chápat tak, že vezmeme skalární součin vektoru, který udává velikost té síly a vektoru, který udává to posunutí. V případě, že tady k tomu pohybu dochází v silovém poli, který má tu sílu pořád stejnou a to posunutí svírá pořád stejný úhel, tak to je jednoduchý, je to jenom záležitost pro součin, je to jenom záležitost fyziky střední školy. Jo? Když se ta síla bude měnit, dejme tomu, že posunutí by bylo rovně a ta síla by se nějakým způsobem naklánila nebo by se měnila její velikost, tak je to zvládnutelný tím aparátem ze základního kurzu matematiky, klasickým integrálem funkce jedné proměnné. Jo? Ale když máme tady křivku, tak už je to složitější a tady hlens na to je potřeba nasadit druhý typ integrálu, který si dneska představíme, a to je křivkový integrál druhého druhu.
Tak jdeme na to. Nejdřív si musíme teda ujasnit, jak nadefinovat nebo jak zavést křivku. Jak pracovat matematicky s křivkou. Tady mám takovou jednoduchou ukázku. Mám velice hezkou křivku, kružnici. A tady mám už ukázanou takovou jednu záludnost. Jo? Totiž, když chceme nějakým způsobem pracovat s křivkou, tak na první pohled je to jednoduchý, prostě si nadefinujeme ty jednotlivé body jako funkce nějakého parametru. Jo? Čili formálně křivka je nějaká vektorová funkce jedné proměnné, to bude parametr, který nám třeba může udávat, jak daleko jsme od začátku, nebo klidně něco jiného, to už záleží na nás, jak si to nadefinujeme. A ta vektorová funkce, když budeme mít první a druhou komponentu, tak ta první komponenta by mohla být třeba xová souřadnice bodu a druhá komponenta yová souřadnice bodu, který odpovídá té stejné hodnotě parametru. Jo, takže ukázka jedna z nejjednodušších je tady, když máme x rovná se kosinus t a y rovná se sinus t a to t necháme běžet od 0 do 2π, tak když tady tyto rovnice umocníme na druhou a sečteme, tak dostaneme x na druhou plus y na druhou rovná se kosinus na druhou t plus sinus na druhou t a tohle to je jednička. Jo? Čili máme x na druhou plus y na druhou rovná se jedné a v tom asi každý poznal rovnici jednotkové kružnice. Jo? A když to t, čili tady tyhle ty body, které leží na té křivce, tak leží na jednotkové kružnici. A když to t jde od 0 do 2π, tak vlastně z definice funkcí kosinus a sinus a z toho, jak je tam zavedený ten parametr, tak vidíme, že to t-čko postupně způsobí, když běží od 0 do 2π, tak způsobí, že nakreslíme vlastně celou kružnici, nebo že oběhneme celou kružnici. Když by to t byl třeba čas, tak si můžeme představit bod, který obíhá po té kružnici. Ale podívejme se tady na to další. Tady máme kosinus 2π na druhou a sinus 2π na druhou, jo? Čili kosinus nějakého jiného úhlu. Já tam nebudu vypisovat celý to 2π na druhou, já tam napíšu, já to 2π na druhou, označím, že to je alfa. Ono na tím vůbec nezáleží, protože tady, ať je ten úhel jakýkoliv, tak sinus na druhou plus kosinus na druhou toho stejného úhlu je vždycky jedna a pořád jsme na té jednotkové kružnici. Jo? Ale když to t bude od 0 do 1, tak zůstává tady k to, že ten argument proběhne celých 360 stupňů, celý 2π, ale ty funkce kosinus 2π na druhou, sinus 2π na druhou, když srovnáme tady s těmahle, tak vypadají jinak, že jo? Vypadá to takhle a takhle. Čili vlastně ten, když by zase tady to téčko byl čas, tak máme bod, který se pomalu rozjíždí po té kružnici, ale potom ten konec už je rychlejší. Jo? Tady ty funkce se mění pomalu ve srovnání s tím, co je nahoře a tady už se mění rychle zase ve srovnání s tím, co je tady. Dvě různé parametrizace té stejné křivky. A to, k čemu my směřujeme teda, tak musí na té parametrizaci být nezávislý. Jinak by to nemělo cenu dělat. Tak v seznamu vzorečků máte parametrizace nejběžnějších křivek. Jo? Buď to kružnice, nebo úsečka, nebo křivka, která splývá s grafem nějaké funkce jedné proměnné. Jo, čili křivka, která je na nějakém intervalu, definovaná grafem funkce jedné proměnné. A tady máte online nástroj na kreslení grafu. Asi to bude Sage. Je to tak. Tak, já jsem to tady ještě zvětšil a mám tady křivku, která je daná rovnicemi kosinus t na prvou a sinus t na prvou, čili vlastně kružnici kosinus t, sinus t. A když to n třeba dáme, že je 6,
tak máme kosinus té na šestou a sinus té na šestou, té bude od nuly do jedničky. A tady dáme ještě krát 2 pi. Tady jsem si způsobil omylem překlep. A zase by to měly být teda funkce, které definují jednotkovou kružnici, jo, tady ho vidíme, ale ten jejich průběh je takový hodně divočejší. My si ukážeme jenom výsledek, jak se ty křivkové integrály, které nás zajímají, ke kterým my míříme, tak jak se počítají. To, že ta definice je korektní, že opravdu nezávisí na konkrétní reprezentaci, jaký parametrický rovnice použijeme, tak to spolehneme se na to, že matematikové nám to nějakým způsobem dokázali a my si třeba jenom to ukážeme, ilustrujeme na nějakým jednoduchým příkladě. První věc, křivkový integrál prvního druhu. Jo, to je ten první druh integrálu. Jednoduchým geometrickým modelem je to, co jsem říkal. Funkce mě shora ohraničuje výšku plotu, přes kterou se nesmím dostat, a tady mám na zemi naznačenou křivku, kudy ten plot má vést. A já skládám prkna a chci celkový obsah toho plotu, když ho třeba potřebuji natřít barvou. Mechanický model a takový možná pro někoho lepší na představení je, že mám drát, teď se mi to nepovedlo namalovat, že mám drát nějakým způsobem pokroucený, mám ho v rovině x, y, čili křivka, která udává ten drát, je fi a psi. První, druhá komponenta, dohromady to dává tu vektorovou funkci, která popisuje tu křivku. Tady začátek odpovídá nějakému alfa, konec třeba nějakému beta. A já chci spočítat hmotnost toho drátu, když v každém tom bodě je lineární hustota. Myslím si, že většinou lineární hustotu označuju tau, obecně jiná. Jo? Čili v každém bodě je ta lineární hustota daná souřadnicemi nebo daná funkcí tau, která závisí na souřadnicích XY. Jo? V takovým klasickým hezkým případě, kdy ten drát je homogenní, tak stačí vzít délku drátu a vynásobit lineární hustotou. Když každý metr drátu váží půl kilogramu, tak těch půl kilogramu na metr vynásobím počtem metrů. Když těch metrů bude třeba 7, tak hmotnost je 3,5 kg. Když ta lineární hustota bude proměnná, ale ten drát by byl rovný, tak já si ho můžu natáhnout ve směru osy x a potom ten součin přejde na integrál. Jo? Když budu integrovat funkci, která udává hustotu toho drátu přes proměnnou x od toho počátku do konce, čili od A do B. Jo? Základní kurz matematiky a jedno z využití určitého integrálu. Jo? A když ten drát je pokroucený, tak to je to, k čemu my směřujeme teďkom. Taktika bude taková, že si to myšlenkově rozdělíme na maličké kousičky, které budou rovné, a u každého toho kousičku určíme ten příspěvek celkové hmotnosti. Čili jak to udělat? Tady mám zapsanou tu křivku, která mě definuje tvar toho drátu, nebo já už se nebudu bavit teda o drátu, já už se budu bavit o křivkovém integrálu po křivce, čili tady mám rovnici té křivky, první a druhá komponenta v IJ notaci, tady to mám jako uspořádanou dvojici a určíme si, tady mám z toho vyřízlý kousíček
a určíme si, dejme tomu, že to, ta hodnota parametru by se změnila o nějaký příspěvek, delta t, o nějakou malou hodnotu. Tak jak se změní xová souřadnice? No tak to je jednoduchý, ta xová souřadnice je funkce phi proměnné t a když se ty vstupní data změní, tak o nějaký delta t, tak ty funkční hodnoty na to reagují změnou phi s čárou delta t. Phi s čárou je, jak rychle se mění ta funkce phi při jednotkové změně vstupních dat a delta t je, jestli teda ta změna opravdu byla jednotková, nebo jestli byla poloviční, nebo třetinová, nebo tisíckrát menší. A podobně si dokážeme určit změnu ve svislé souřadnici. A tady k nám vznikne pravouhlý trojúhelník a nás zajímá z něho vlastně ta přepona. Tak to určíme podle Pythagorovy věty. Jo, tak tady to máme a to delta t, to se bude objevovat i tady, takže to můžeme vytknout. No a teď my vlastně vezmeme tady tento kousíček a vynásobíme to tou funkcí, kterou máme integrovat, kterou máme definovaný. Když se zase vrátím k hmotnosti toho drátu, tak vlastně vezmu, kolik jednotek délky tady máme a vynásobíme to tím, kolik váží jedna jednotka délky. Jo? A budeme dohromady mít, kolik k celkové té hmotnosti přispěje tady tento kousíček. Když vidíte ten obrázek, tak ta přímá čára se trošku liší od té křivky. Jasný, protože tady tohle je rovný a to je do oblouku. Ale v matematice máme trik, který nám umožní limitním přechodem vlastně tady k to dělení stáhnout k nule. Je to úplně ten stejný trik, co se používal v definici Riemannova integrálu v základním kurzu matematiky. Jestli si to chcete zopakovat, tak klidně můžete. Jestli ne, tak mě jenom věřte. Formálně ten trik je velice jednoduchý provést. Prostě se jenom tady tyhle ty změny, ty řecký písmenka D, ty delty, nahradí Dčkem psaným latinkou. No a potom už se jenom ten integrál z funkce po té křivce převede na Riemannův integrál. To znamená, to je ten integrál, který už umíme počítat přes primitivní funkci a rozdíl mezi. Takže se to vyjádření té křivky dosadí do té funkce a místo tady tohle z toho elementu vlastně délky té křivky, tak máme tady tohle z toho vyjádření. Jo? Druhá odmocnina z součtu druhých mocnin derivací těch jednotlivých komponent dt a tady bude počáteční a koncový bod té křivky. Jo? Takže když uvidíte tady tento zápis, kdy máte integrál a pod tím je vlastně jak kdyby jenom jedna dolní mez a je to označení křivky a na konci je ds, tak tím se rozumí přesně ten integrál tohoto typu, který jsme si teď představili. Křivkový integrál prvního druhu a jeho mechanická představa je třeba hmotnost nějakého drátu nebo obsah nějakého plotu. Jo, obsah, tak jak bylo naznačený tady, hmotnost drátu, to, co jsem říkal. Ještě teda jedna trošku drobná taková změna může v tom označení nastat. Když ta křivka je uzavřená, to znamená, že ten drát by byl třeba stočený a na koncích spojený, když ten počáteční a koncový bod splývá, tak se ten křivkový integrál označuje tímhle způsobem, že se zdůrazní ta uzavřenost té křivky tak, že se přes ten integrační symbol nakreslí kolečko. Úplně stejně jako ve dvourozměrném případě, tak se to dá dělat i v trojrozměrném případě.
jenom tam prostě přibude třetí komponenta, takže do té Pythagorovy věty nám přibude ještě derivace třetí komponenty, ale dělá se to teda úplně stejně a zase se ten křivkový integrál prvního druhu dá převést na Riemannův integrál. Jo? A využití. Tak předně, už jsem tady zmiňoval, že když ta funkce, kterou integrujeme, je lineární hustota, tak nám vyjde hmotnost křivky, čili hmotnost nějakého drátu. Speciálně, když ten drát má lineární hustotu 1, to znamená, co jednotka délky, to jednotka hmotnosti, tak numericky ta délka a hmotnost vychází stejně a potom se ta hmotnost vlastně redukuje na délku. Jo? Čili když ta lineární hustota je 1, když integrujeme jenom jedničku, tak nám vyjde automaticky délka křivky. Což je velice zajímavý, protože to je vlastně první místo, kde jsme za celou naši matematickou kariéru, kdy sledujeme vlastně to budování matematiky od základní školy přes střední školu, vysokou a tak dál, tak je to první místo, kdy jsme schopni nějakým způsobem rozumně definovat délku křivky. Jo? Jinak třeba, když si vzpomenete na to, jak se zaváděl obvod kružnice, tak na základní nebo střední škole to bylo víceméně tak nějak intuitivně. Co se tím přesně rozumí. Jo? Ono to na spoustu aplikací stačí. Jo? Ale tady máme teda vlastně poprvní možnost nějak pořádně tu délku křivky zavést. Jo? Dokážeme taky vypočítat, když ta křivka bude nějakým způsobem mít podél rozloženou hmotnost, ať už rovnoměrně nebo nerovnoměrně, tak dokážeme kromě hmotnosti spočítat i třeba souřadnice těžiště nebo veličinu, která udává, jak je ta křivka odolná vůči přechodu do rotačního pohybu. Jo? Čili zhruba řečeno, když mám tu křivku, já mám tady teda rovnou křivku, to je taky křivka, tak jak je stabilní, když ji držím na prstě a jestli to teda mě padá nebo ne. Jo? Zkuste si to s lužkou, zkuste si to s kladívkem, zkuste si to s kladívkem, který je otočený. Já si ho podám. Tak nakonec jsem si ho nepodal, protože bych musel až do dílny, našel jsem šroubovák. Jo? Zkuste si to prostě s nějakým objektem, který je relativně těžší než nějaká špejle nebo než tuška, a zkuste si to, když je ta hmotnost dál od osy otáčení, anebo když je blíž. Jo, a myslím si, že u toho kladívka by to teda odpovídalo tomu, že tady bude to kovový, čím se zatlouká hřebík. Myslím si, že každý asi velice rychle po pár pokusech pochopí, že tady k tahle ta poloha je ta nejstabilnější. Tak já už tady s tím nebudu žonglovat. To si každý může vyzkoušet. A za to je právě zodpovědná tady tahle ta veličina. Moment setrvačnosti vzhledem k ose otáčení. Třeba když máme rozhlednu, tak ta se vlastně skládá z taky nějakých tyček a ta rozhledna musí být odolná vůči třeba bočnímu větru. Jo? To znamená, že zase musí mít spočítanou tu odolnost vůči přechodu do rotačního pohybu, který by vlastně znamenal, že tady se to takhle převrátí. Jo, takže to jsou třeba věci, s kterými se běžně pracuje při stavění takovýchhle objektů. Pro nás bude možná zajímavější využití. Jo, ještě než teda se dostaneme k využití, tak tři velice důležité věci, ale vlastně nám připadnou jako samozřejmé. Předně nesmí ten výsledek, ten křivkový integrál takto zavedený, tak nesmí záviset na konkrétní parametrizaci.
Ukazovali jsme si třeba různé parametrizace pro kružnici, když budu mít třeba čtvrtkružnici, ještě jednotkovou, tak x rovná se kosinus t, y rovná se sinus t a t odpovídá jenom úhlu od 0 do 90 stupňů, od 0 do pi půl, tak tohle je čtvrtkružnice. Jo, ale taky je tady tohle, když z toho x na druhou plus y na druhou rovná se 1, když tam vyjádříme to y, tak to vlastně leží na grafu funkce y rovná se 1 minus x na druhou. Jo? Čili klidně bychom mohli mít taky parametrizaci x rovná se t a y rovná se odmocnina z 1 minus x na druhou, z 1 minus t na druhou a t je od 0 do 1. Jo? A tady to máme pomocí odmocnin, tady to máme pomocí geometrických funkcí. Obojí to popisuje tu stejnou křivku, čili ty výpočty musí sednout. V tom smyslu, že ten výsledek je stejný. Postup může být jedním způsobem jednodušší, druhým způsobem složitější, ale ten výsledek musí být stejný. A je to zaručený díky tady této větě. Další věc, která nás asi už ani nijak nepřekvapí, že ten operátor nebo ten křivkový integrál prvního druhu je lineární, to znamená, že se pěkně chová vzhledem k součtu a pěkně vzhledem k násobení konstantou. Když by ta konstanta byla třeba celočíselná, tak to znamená, že vezmete jeden drát, potom úplně stejný, položíte to na sebe, potom třeba třetí úplně stejný a se to položíte na sebe, tak ta hmotnost se, když máte tři dráty, strojnásobí. Obecně, když máte teda drát o hmotnosti M1 a na to položíte drát o hmotnosti M2, tak ty hmotnosti se sečtou. A když máte drát o hmotnosti M1 a napojíte to drátem o hmotnosti M2, čili vlastně jak kdyby na sebe napojíte ty dvě křivky, tak se zase ty hmotnosti sečtou. Jo, čili máme aditivitu nejenom vzhledem k funkcím, ale i aditivitu vzhledem k integračnímu oboru. To je vyjádřený potom těma dalšíma větama. Když si to člověk představí na tom drátu a na jeho hmotnosti, tak si myslím, že žádný překvapení se nekoná. A teď pojďme k tomu vysvětlení, proč trubky praskají podélně. Tak když máme třeba válec natlakovaný, jak se nám to dobře počítá, tlak tam bude P, a chtěli bychom teď mít sílu, která se snaží ten válec roztrhnout tady k tímhle tím způsobem. To znamená vlastně v tom řezu, který je tady označený Ačkem. Tak já potřebuji celkovou sílu vydělit plochou toho plechu, který se snaží tomu roztrhnutí zabránit a budu mít teda namáhání materiálu v tom daném směru. Jo? Takže když obsah bude S a obsah teda té stěny bude S, to znamená pi krát R na druhou, tak celková síla bude tlak krát ten obsah pi krát R na druhou. To je ta síla, která se to snaží roztrhnout tady k nahoru a tady k dolu, čili roztrhnout v tom, co je tady označený jako řez A. A ten obsah toho plechu, který to drží, tak když tloušťka toho plechu bude T a poloměr je R, tak vlastně podél, kolik toho plechu mám, obvod 2πr, když se to vynásobí tloušťkou toho plechu, tak mám kolik plechu teda brání té síle v tom roztrhnutí, čili 2πr krát tloušťka, 2πr krát T. A když se tady tohle z toho upraví, tak máme, ty pi se zkrátí, to R se částečně zkrátí, čili máme P krát R lomeno 2 krát T. Tak to je to jednodušší. Co je tady složitější, tak je, když potřebujeme teda mít teďkom vyjádřenou nějakým způsobem sílu, která se tam snaží udělat takovouhle trhlinu, jo, takovou svislou. To znamená podél toho válce, podél osy toho válce, nebo když je to trubka, tak podél té trubky. Tak, zase spočítám, nebo udělám si tady řez prostředkem, kde se to snaží vlastně ta síla roztrhnout. Obsah toho řezu je zase jednoduše vypočítatelný, když tloušťka je T a délka bude L, tak T krát L je tady tohle 100 a
když to vynásobím dvěma, tak tomu přidám ještě tady tohle. Jo, to je ta část materiálu, která vlastně zabraňuje roztržení tady v tomto směru. Předpokládám, že to je třeba kus trubky, to znamená, že tady k tohle nehraje žádnou roli. Tak a já teď potřebuju mít vypočtenou sílu, která tady k na toto na to červený, tady vyznačený působí. Jo? Takže to já vlastně musím vzít příspěvek tady v každém tom bodě a ty jednotlivé příspěvky posčítat. Jo? Protože se to vlastně posunuje spojitě, tak to posčítám integrálem a jak na to. No, pro jednoduchost já si tady můžu představit kratičky třeba rovný element o délce delta S. Jo? Tak celková síla, která potom tady působí, bude tlak krát, mám to vlastně takhle jak kdyby v průmětu, to znamená délka, krát ten malý kousíček, to je vlastně tlak krát plocha a to je síla, která teda působí tady na tomhle tom kousíčku. A teď síla je vektorová veličina. S vektorovými veličinama se špatně pracuje. To jsme si už říkali, když jsme se bavili o tom, jestli nějaký vektorový pole má skalární potenciál. Možná si vzpomenete, byla to pro nás zásadní otázka a bylo to proto, že prostě se skalárními funkcemi se líp pracuje. Skalární funkce nemají směr, to znamená, když je sčítám, tak je to jednoduchý. U vektoru to sčítání je složitější, protože musím sečíst, když sčítám dva vektory, které mají různý směr, tak musím sečíst jednotlivé komponenty. Jo, to znamená, že ty komponenty nejdřív musím určit. Tak když bych si jako parametr zvolil tady tento úhel, jo, čili téčko bude tady tento úhel, tady je síla, daná tady tímto, a když bych chtěl spočítat vodorovnou komponentu, tak to vynásobím kosinem toho úhlu, když svislou, tak sinem toho úhlu. Myslím si, že ze symetrie té úlohy je jasný, že ty svislé komponenty, každá komponenta tady má dole stejně velkého bratříčka, který míří směrem dolů a to se navzájem odečte, čili celková síla, která působí svisle tady na toto je nulová. Jo, ale když by tomu někdo nevěřil, tak úplně stejným postupem, jak my si spočítáme tu celkovou vodorovnou komponentu, tak se dá spočítat i ta celková svislá komponenta a vyjde to nula. Jo, ale my se budeme teda zabývat tou vodorovnou komponentou. Jo, čili tohle je příspěvek k té síle. A my teď ty všechny příspěvky potřebujeme posčítat. Jo, čili máme P krát L krát kosinus T krát delta S a potřebujeme to posčítat přes všechny tady tyhle ty kousičky. A limitním přechodem ty kousičky potřebujeme udělat nekonečně malý. Ten limitní přechod, to je právě to, že se z té konečné sumy stane integrál a z toho řeckého písmenka KD se stane naše latinkou zapsané písmenko D, čili ten integrál nebo ten součet potom přejde v křivkový integrál prvního druhu, ten, který jsme si vlastně teď nadefinovali. A po té křivce C. Když se spočítá ten integrál přesně z definice, jak jsme si to ukazovali, tady se mi zdá, že mám nějaký překlepy, tak tady jenom chybí rovná se, tak to já potom opravím. A když máme teda tu křivku x rovná se kosinus t krát r, y rovná se sinus t krát r, jo, je to vlastně kdyby jednotková kružnice, ale r krát zvětšená, jo, čili kružnice od poloměru r, to je přesně to, co potřebujeme, a vlastně jenom polovina z ní, jo, čili t jde od minus pi půl do pi půl. Máme jenom, tak to nemám nakreslený, máme jenom takovouhle půlku kružnice. Tak potom derivace tady tohoto je minus sinus, derivace tohoto je kosinus
Když si to tím postupem, který jsme si ukazovali, převedeme na křivkový integrál prvního druhu, tak na Riemannův integrál, tak tady bude derivace toho kosinu, to je minus sinus umocněný na druhou, či sinus na druhou, derivace sinu, tady toto, čili kosinus umocněný na druhou a z toho odmocnina. Tak to je vlastně odmocnina z jedné, to znamená jedna. Jo, čili tady tohle je jedna, nebo my to máme teda r krát, tak r dt, čili místo toho ds bude r krát dt. A budeme teda integrovat v těch mezích od minus pi půl do pi půl. A místo toho ds budeme mít r krát dt. Toto a toto jsou konstanty, p krát l krát r jsou konstanty a zůstane tam integrál od minus pi půl do pi půl z kosinu. A to je jednoduchý spočítat a vychází to, tady to máme, vychází to potom už celé 2 krát p krát l krát r. A když se to potom vidělí tím obsahem toho příslušného řezu, ještě jednou to ukážu na obrázku, to je obsahem toho, co je tady červený, tak dostaneme p krát r lomeno t, to znamená, dostaneme dvojnásobek ve srovnání s tím předchozím. No, to znamená, že to napětí, který se snaží roztrhnout trubku nebo valcovou plechovku v tomto směru, tak je dvojnásobný ve srovnání tady s tímto. Jo, a proto, když se kouknete na nějaký popraskaný trubky, nebo když vám praská zahradní hadice, tak ty praskliny se objevují takhle. U té zahradní hadice to pochopitelně teda musí být prasklina, která vznikne stářím, a ne prasklina, která vznikne zlomením. To je potom něco jiného. I teda u té trubky, jo? Když je to teda opravdu teda prasklina, která je způsobená tím natlakováním. Tak to byla taková odbočka, takové využití toho, že prostě díky tomu integrálu máme aparát i na to, aby jsme dokázali posčítat příspěvky, které jsou podél nějaké trubky, a třeba vhodně potom budeme umět dimenzovat nádoby, třeba tady máte nádobu na tlakovou impregnaci dřeva, myslím si, že návitkáři to určitě viděli v Útěchově, znají, možná jste s tím i pracovali. A nazývá se to hoop stress, jestli chcete třeba vidět obrázky nebo další pojednání k tomu, třeba nějaký tlakový nádrž je zdeformovaný, ať už před tlakem nebo pod tlakem, tak zkuste Google, my půjdeme na další téma. Na to, který nás zajímá vlastně víc, křivkový integrál druhého druhu. Jak už jsem říkal na začátku přednášky, tak já to jenom představím a nějaký konkrétní výpočty nechám do cvičení. Ve cvičení se zaměříme jenom na ten křivkový integrál druhého druhu. Protože má využití třeba k rozumnému definování mechanické práce po libovolné křivce, to znamená, konečně dokážu zavést nějak rozumně tu záhadnou veličinu vodní potenciál, která souvisí třeba s tím, jak strom transpiruje a jak ovlivňuje tím vysíláním vody do atmosféry svý okolní prostředí. A taky si ukážeme, že toto souvisí mimo jiné třeba i s tokem vektorového pole křivkou. Čili když mě přes nějakou křivku prochází vlhkost, teplo, prostě cokoliv, co může být transportováno. Jo? A sice teda si zase možná řeknete, ale žijeme v tu rozměněném světě a většinou mě zajímá úloha trojrozměrná, čili s tělesem, ale nezapomeňme, že díky nějaké symetrii můžeme třeba trojrozměrný
úlohy změnit na dvourozměrný a i když studujeme namáhání plechu u takovéhle válcové nádoby, tak tam si vystačíme taky s tím křivkovým integrálem. Nepotřebujeme ten integrál zobecňovat na integrálné pokřivce, ale třeba po plechu, i když to teda taky jde. Tak tu základní motivaci já jsem vlastně už zmínil, takže jestli potřebujete si to ještě jednou oživit, tu paměť, tak si to video zastavte a přečtěte, ať už teda tady, nebo v tom učebním textu. A to, k čemu my teda dospějeme tím způsobem, který je naznačený při tom odvozování práce po libovolné křivce, tak se nazývá křivkový integrál druhého druhu. Já bych to tady ještě teda vypíchnul ten hlavní rozdíl. Když máme křivkový integrál prvního druhu, tak tam je zadaná funkce, která je skalární, myslíme si třeba, že to bude lineární hustota, a po nějaké křivce integrujeme tu skalární funkci. A zapsáno tady je ds. Mimo jiné, ten křivkový integrál prvního druhu nezávisí na tom, který z těch koncových bodů té křivky je začáteční a který je koncový, protože když hmotnost měříme zleva doprava, tak to je stejný, jak když měříme na opačnou stranu. U křivkového integrálu druhého druhu už je to ale jiný. Tady máme zadanou ne skalární funkci, ale vektorovou funkci, čili vektorový pole. A aby jsme odlišili ten prvního a druhého druhu, tak se tam nepíše ds, ale dr, a to r je označený šipkou jako vektor. A ten, že máme integrál přes křivku c, tak to se píše stejně. Úplně stejně jako u křivkového integrálu prvního druhu, když by ta křivka byla uzavřená, tak se sem napíše kolečko, když by koncový a počáteční bod splývaly. Někdy se hodí mít ten křivkový integrál rozepsaný do komponent. Jo? Čili když to f je funkce, která má xovou komponentu p a ypsilonovou komponentu q, tak se ten křivkový integrál druhého druhu taky někdy zapisuje tady tímhle s tím způsobem. Jo, integrál p dx plus q dy, je to vlastně, jak kdybychom si řekli, že to f je pq vektor, že to dr je dx dy a tady tohle je vlastně skalární součin, to znamená, když to uděláme v těch komponentách, tak máme p dx plus q dy. Jestli to je někomu povědomí, že už to tenhle semestr někdy viděl, tak máte pravdu, u kapitolky, která se týkala totálního diferenciálu, to bylo. A že ta podobnost není čistě náhodná, se dozvíme ne na příští přednášce, ale na té přespříští. Tak jak se to počítá? Jak se ten křivkový integrál druhého druhu počítá? No, počítá se velice podobně, jak ten křivkový integrál prvního druhu, ale je tady změna právě díky tomu skalárnímu součinu. My si vlastně představíme, že tohle je nějaký posunutí ve směru osy x, ve směru osy y. Tohle je síla v tom každém směru. A když vynásobíme tu sílu s tím posunutím, tak máme práci, která je vykonaná. Tady taky. A když to sečteme, čili když máme vlastně ten skalární součin, když máme to p dx plus q dy, anebo pro konečně velký změny teda p krát delta x plus q krát delta y, tak máme příspěvek nějaký k té celkové práci a potom všechny ty příspěvky posčítáme. A když potom chceme to sčítání udělat nekonečně jemný, tak ten součet se změní na integrál a ten to delta x delta y se změní na dx dy a vznikne tady křivkový integrál druhého druhu. Jo? Tohle je ten způsob, který se obvykle používá v nematematických vědách, v
těch aplikovaných, kde se ten integrál potřebuje teda k něčemu využít. Když se kouknete na Wikipedii nebo do nějaké matematické učebnice, tak tam to máte teda všechno korektně odvozený, ale to nás teď vlastně zase až tak moc nezajímá, to nás teď zase až tak moc netrápí. Jo? Pro nás je důležitý vědět, k čemu to je a jak se to počítá. Konkrétní výpočet na nějakým konkrétním příkladu si zase necháme do cvičení, tady teď ta hlavní myšlenka. Jo? Tak podobně jako u toho křivkového integrálu prvního druhu, zase si ty funkce vyjádříme podél té křivky, čili do těch funkcí dosadíme rovnice té křivky. To znamená, že ono to bude potom záviset na tom parametru t, na tom parametru, který popisuje tu křivku. Jo? A ten posun v té ose x, tak úplně stejně to, jako u toho křivkového parametru, to bude fi s čárkou t delta t, když to je konečně velká změna, nebo dt, když je to potom už přepsaný ne jako součet konečně velkých změn, ale integrál nekonečně malých změn. Jo, čili budeme mít vlastně to p vynásobený s tím fi s čárkou dt, podobně q s tou druhou komponentou psi s čárkou delta t nebo dt, podle toho, jestli máme ty konečně velké změny nebo nekonečně malé změny. A obojí to sečteme. To dt se tam bude opakovat, to znamená, že tady vlastně tímhle tím způsobem nám zase ten křivkový integrál, tentokrát druhýho druhu, přejde na klasický integrál, který už umíme počítat, tedy Riemannův integrál. Ještě možná k terminologii, to křivkový integrál prvního druhu a druhého druhu, to je taková slovanská nebo možná evropská specialita. V anglické terminologii se tady tohle nevyskytuje, ale tam se říká teda zase, aby nebyla nejednoznačnost, tak se říká, křivkový integrál je line integrál, line integrál, a tady tohle je vlastně skalární funkce, tak tohle je line integral of scalar function a tohle je line integral of vector function. Jo, a tím je rozlišeno teda, jestli máme ten první druh nebo druhý druh. Tak co je tady, co je tady k jiný a co je tady k stejný, když to srovnáváme s tím křivkovým integrálem předchozím prvního druhu. Tak stejný je, že nezáleží na tom, jakou konkrétní parametrizaci zvolíme. Ale jiný je to, že teď komu záleží na tom, který bod je počáteční a který bod je koncový. Ale zase není to až tak velký překvapení, protože ten křivkový integrál druhého druhu, ten mimo jiné vyjadřuje práci a není jedno, jestli vám 100-kilový závaží spadne na nohu, anebo jestli ho zvedáte. Jo, když o metr spadne dolů, tak to je jiný, něco jiného, než když se o metr zvedá. Ta práce, která je vykonaná v těch obou případech, je stejná, ale liší se znamínkem. Takže tohle to přesně koresponduje teda i s tím, že změna orientace křivky, když prohodíme počáteční a koncový bod, tak ten křivkový integrál druhého druhu mění znamínko. Nepřekvapí nás, že ten integrál je aditivní vzhledem k funkci, homogenní, čili zachovává násobení konstantou, dohromady teda, že je lineární. A když počítáme práci po křivce, která je rozdělena na dva kousíčky, tak se dá spočítat tento příspěvek a sečíst. A toto platí obecně pro ten křivkový integrál, čili je aditivní vzhledem k integračnímu oboru. Tak, využití. Když to vektorový pole, který integrujeme, když ho interpretujeme jako silový pole, jo, v
vektorový pole, který je zadaný svým silovým působením, tak ten integrál bude práce, která je vykonaná po této křivce. Když ta křivka je uzavřená, tak máme vlastně práci po uzavřené křivce, to znamená, že to těleso se zase vrátí zpátky. Někdy ta práce je nulová, někdy je nenulová. Když je nenulová, tak to je problém, a když je nulová, tak to je perfektní. To jsou ty příjemné vektorové pole, kde se dá zavést potenciální energie, nějaká skalární charakterizace toho silového pole, a s tou se mnohem líp pracuje. A obecně teda, když to máme bez kontextu, tak tady k tomuhle tomu se říká cirkulace toho vektorového pole F po křivce C. Tak a ještě teda poslední věc, která je teda pro nás strašně důležitá, která pro nás bude nakonec zajímavější asi než ta práce vykonaná. Ta vykonaná práce, tak to je třeba k tomu, aby jsme dokázali zavést nějak rozumně ten vodní potenciál, což je veličina, kterou pochopitelně teda třeba krajináři celkem dobře, nebo celkem často využívali, ale ta její definice, když jsem se díval třeba do těch krajinářských, do té krajinářské literatury, tak ta tam je víceméně tak vágně, pokud vůbec nějaká, tak že vodní potenciál je práce, kterou vykonáme při přenesení nějakého objemu vody z referenční hladiny o nulové potenciální energii do toho daného místa. Tak teď přesně vlastně máme ten nástroj, jak to definovat, jak to v nějakých rozumných případech spočítat. Jo, ale pro nás bude důležitější teď se věnovat ne práci, ale toku. Ono to spolu souvisí, jo? Protože vlastně, když máme, já jsem si tady křivku nakreslil pro jednoduchost rovnou, úsečku. Když máme sílu, která svírá nějaký obecný úhel, tady je to, tady k tato, tento vektor, tak práci koná jenom ta vodorovná komponenta. Jo? A proto taky vlastně, když si rozložíme tu sílu, tady je bez označení, je to tady tahle šikmý vektor, na tu komponentu, která je rovnoběžně s tou úsečkou, F rovnoběžnitko, a kolmou, F kolmítko, tak při konání práce se tady toto neuplatní a vlastně pracujeme jenom s tím F rovnoběžnitko. Jo? A tohle to už je vlastně jak kdyby schovaný v tom skalárním součinu toho vektoru F s tím vektorem, který udává tady tento směr. A když potřebujeme tok toho vektorového pole skrz křivku, tak naopak tady tato komponenta se neuplatní, protože to neteče skrz křivku, to teče podél křivky a uplatní se jenom ta kolmá složka, to F s kolmítkem. A když bychom teď tu sílu otočili o 90 stupňů, tak to F kolmítko se změní na F rovnoběžnítko, čili vlastně ten příspěvek toho F kolmítko bychom dokázali spočítat tím křivkovým integrálem druhého druhu, ale pro kolmý vektorový pole. No a tak to opravdu funguje. Jo? Čili stačí k tomu vektorovému poli PQ vzít vektorový pole, který je kolmý. Teď mě napadají dvě minus QP anebo P minus Q. Tak je potřeba se domluvit, v kterým případě tento budeme brát kladný, v kterým případě tento budeme brát záporný. A domluva je taková, že se ten kolmý, toto kolmý směrový pole PQ bere tak, že se prohodí ty komponenty a to minus se přidá k tomu Qčku, k té první, k té komponentě, která se dostane na první místo. Jo? Ne tady tomuhle z tomu. Jo? A díky tady tomu dokážu spočítat tok vektorového pole orientovanou křivkou. Ať už uzavřenou nebo otevřenou. A to se potom dá započítat do podobných bilancí toku, jak jsme dělali u rovnice kontinuity,
ale je to už pro konečně velký objemy, jo? Čili je to práce s veličinama, které jsou měřitelné. Není to jenom nějaká naše představa, co se děje v tom daném bodě materiálu, ale je to už teda založený na měřitelných, ověřitelných veličinách. Jo, a tady je potom souvislost křivkového integrálu s obsahem. Právě na této souvislosti jsou založeny ty některé měřáky na měření obsahu planimetry. Jo, že obsah množiny se dá vypočítat jako křivkový integrál, buď to takový nebo takový. Když tam není žádný dx, tak to znamená, že to dx tam je nulakrát. Jo. A tohle je hranice té množiny. Tak tohle je krát. Jo. Někdy to je třeba možná třeba trošku překvapivý, že obsah té množiny dokážeme že obsah té množiny dokážeme určit tak, že vypočítáme nějakou veličinu, tady tento křivkový integrál podél hranice, a zase tak překvapivý to není. Představme si, že by tady tohle to byl ostrov, tak vy taky, když obejdete pobřeží toho ostrova, tak jste schopni nakreslit mapu a z toho určit rozlohu toho ostrova. Jo? A že jsou na to celkem rafinovaný a jednoduchý nástroje, jako je třeba Amstrodův planimetr nebo lžičkový planimetr, tak to máte v tom videu, co jsem slíbil dát jako první komentář na YouTube. Tady pod tohle. A tady už je potom jenom nějaký shrnutí. Steinerovu větu bych asi nechal na dvojný integrál. Tam pro nás bude zajímavější. Tady jsou základní metody, jak parametrizovat úsečku. To je v těch vzorcích, které máte k dispozici. A tady jsou online nástroje s tím, že tady ten první už nefunguje. A tady máte pro křivkový integrál prvního druhu, křivkový integrál druhého druhu. Ale myslím si, že hezčí to je asi v MATLABu, tak to máte zase k dispozici v materiálech tady k tomuhle tomu předmětu. Tak koukněte se ještě na cvičení, tam si rozebereme konkrétně, jak probíhá výpočet křivkového integrálu druhého druhu, ať už ho budeme interpretovat jako tok, nebo jak to budeme interpretovat jako práci. A taky si ukážeme, jak to souvisí s obrázky, jo, když máme vektorový pole nějakým způsobem zadaný graficky, dejme tomu, že směrem doprava ubývá. A tady máme nějakou křivku orientovanou, dejme tomu, že by byla orientovaná tímhle způsobem, že tohle je začátek a tohle je konec. Tak jak určit třeba, jestli integrál z toho vektorového pole po té křivce je kladný, nebo jestli je záporný, nebo jestli je nulový a tak dále. A domácí úloha se potom už bude vztahovat čistě na ty křivkové integrály druhého druhu, to znamená, bude domácí úloha na příklady teda, tak ta bude kopírovat to cvičení. Tak já vám pro teď děkuji za pozornost a jak už jsem říkal, navážeme na to s videem, kde se ty křivkové integrály naučíme počítat a nějakým způsobem si to okomentujeme i na obrázcích. Děkuji za pozornost.